Takže, já vás vítám, dámy a pánové, u toho speciálního videa, je tu Kylo. What's up? Je tu Horáno, čau, dneska je tu Supamob, jako vždy, a dneska máme video od Czechrap Lyrics, shoutout tady tomuhle účtu nebo kanálu na YouTube, dělá zajímavá videa, přijde mi to, jak kdyby to dělal pro nás. Dlouho jsme ale jako nic no, nedat. Neskoro rok na to bude, si myslím. No. Ne, v létě na Maltě to vycházelo, takže no. Půl roku. Co to bylo vlastně? To bylo, že poznáš... Poznáš beaty. Jo, poznáš beaty. A něco takového. A pak už nevím. No, když tak se podívejte, máme to na kanálu. No. Dneska teda máme poznáš Izomandiasovy feety. To je pozor. Přesně pro nás. To si myslím, že na nás tady bude trošku větší tlak. Protože jako tam bude Izo na nějakým featu. A to si byl na to dělat track, že jo? Jo, a interpreta asi. No, to už asi jo, jako. Tak když jako většinou znáš název, tak... To interpreta. Jsem teda zvědavý, jako to nevím co čekat 9... A tam asi bude vždycky zase časomíra a vždycky když uplyne, tak se vždycky ukáže odpověď. Takže vždycky než dojde časomíra, tak vždycky stopneme a řekneme. Jo. A dívíme. Dobře, no, tak jsem zvědavý. Jdem na to. James Franco, jsem fakt a peníze mám jako banka, každej můj známej, to je narko, přetrhaný. On tam dává jako, on tam bude asi dávat jako klipy, prostě tak jako rád. No, tak jako není toho klipu. Izomandias je český Franco, M. Hančo. No. Nevíš? Sorry. No jako vím, no, už jsem to slyšel, ale. No, to je jasný, no. Izomandias je český Hančo. Je to na J. Edenu. Není. Je to tam. No je to, ale na tom... No jako je to mixtape, že? Takže je to... Ne, ale je to až, jakože v tom až deluxu, až myslím. No? No, ale hej. Člověče. Jako vím, že to je na tom deluxu Free Carlo, ale... Kdo to má na tracku toto? Ty to víš? Já to vím, já jsem to věděl, jakože. No, co to je? Jako viděl jsem už to předtím, ale zkusil jsem se jako hádat, ale je to jako elegantsko. Jo, tam je ten Polák, jo, vlastně, je to on. Elegantsko. Polský žabák. Teď teda druhý. Další, no. Jsem fresh. Jsem fly, kotě ukaž mi tu prděl, udělí jsem bum bum pow, bum bum bounce. To bounce, Kelly. Je to bounce od Kelly na zíku. No, ale to je, no, to ale jako to jsem věděl. Bum a teď prděl nahoru hlavu down, drop it like it's hot, zem je hot, teď pláva, kotě, dej prděl na strop. Čo svoje, žádný půjčování, žádný úrok, žádný rental, nechci slevu, zaplatím to celý resel nebo retail, jestli něco chceš, tak napiš e-mail, nemám. No, vím to. Já vím, když tak. Hej, to je hustý. Ale taky mi to dlouho to je hustý, prostě jak ty, prostě, že ty si myslíš, že víš, ale teď, když to máš říct. Počkej, já to vím. Mám to píčo. Jo, já vím, Separ. No, track. Za svoje. Yes, je to tak. Mám zájem o tom si s tebou pokecat. Slyšel jsem ten amatérismus, který mu říkáš track. Stálo to za hovno, ještě k tomu si tam hlal samý gap. Dokud nechcítnu, tak zrušil jsem jí, jsem odjel do hor. Vzal jsem benzo a jel. Žádná hudba jenom... Baby a benzo, PTK. Zajímavé, co tam je těžký třeba. To jako taky... asi dává lehčí ze začátku. No. Čím dál jsem byl, jak mi bylo... Což jako to elegantsko jako nebylo úplně jako lehčí. To je pravda, pro mě teda vůbec. Občas je lepší odejít než zase horor. Kolikrát se budu opakovat, kolikrát ještě povedeme. Jak můžeš nemít radost, když vidíš, jak se nám daří. Jak si uděláš, tak máš přestaňkat naří. Já to slyším i takhle. Přestaňka dnaří. No toto je za mě jeden z nejhezčích tracků minulýho roku. Je to minulýho roku? Jo, to říkal i Nikos, to říkal. Je to jak? Od Šimio. Co říkal? Že to je jeden z nejlepších tracků. Vidíš to. A i Zendaya říkal, myslím. No. Tak jdeme dál. Kotě, co chceš, budeš mít, můžu to dět zaří.
Řekni jen na naše efekt, když jako tváří. Podívej, jak jsem... Neměli jsme nic, ne. Jo, bylo to tak. Flašku vodky za kilo a na půl na kebab. Jsme to otočili. To je velice underrated track, podle mě. Já jsem to teďka fakt jako... Jakože myslím si, že tady ten track trošičku je milý to, že nevystřelil tady víc. Jakože má to myslím 400, jo? Ale jakože... Ale jako je to I fakt... Kili, brutálně, jako beat, fakt... Beat, a i strašně dobrý beat to má. Prostě já jsem to předtím neoceňoval. Ale teďka jsem to jako furt jako skoro poslouchal. Ale ten beat je strašně dobrý i ten... I ten, i Forest, i... Ten Forest jako je tam úplně... Ale i ten Izzot hlavně taky, to je... Jo, no. Bylo to tak. Jak se to vlastně jmenuje? Je to Sen. Sen, jo, měl jsem more Sen. Jo, bylo to tak. Čili návopad, nebyl to sen. Teď jsem lidská důlička, peněz chodící bankomát. Psychopat, jsem vážil 105 kilo. Co? Neměl žádný... Šimi, šimi, yeah. Money, money, day. Pamatuju, jak dělali, že mě nevidějí. Teď mám diamanty, fuši. Já to vím. Tak to si říkám. Jako počítáme si nějak body, zatím jsme dali všechno jako dohromady. Ne, to je jako spolu tak jako. No však jo, ale já myslel, mohli jako jsme proti to sobě? Raz... Ne, právě že ne, jakože supamo prostě. No však jo. Takže jsme dali všechno. Takže jsme dali všechno, no. Počkej. Já vím. Já vím, co to je. Embargo. Jo. Je to embargo. Embargo od... Special Beats. Jo. Čích 18krát uček. Jingling. A nic toho není fake. Furt seru na slavu. Vypadám jak kdybych vyhrál jackpot. Na sobě mám vetement, sli říkám tomu vetmo. Nezaprodat se, vydělat cash. To je heslo. Říkali, že nejde to, já jsem to dal i přes to. Jak se jmenuje? Crank jackpot. Crank jackpot od Smeka. Jedno z největších náloží podle mě v československé historii. To můžeš na, jako poslouchat v klubu. Jako no, to je nálož. Že pořád heslo, říkali, že nejde to, já jsem to dal i přesto. Pamatuju, když jsem měl 100 kilo, jak jsem fasoval za velký triko, tenkrát. V mojem drinku je napoj omamný, žádná čuza mě nikdy nevlastní. Jediný, co chci... Flexima kogot. Je to od Ega? Je to... Jo, je to od Ega. Tak jsme šťastný, jo. Jediný, co chci, tak jsme šťastný. No upřímně, tohle nevím. Jako slyšel jsem to. Takže jako jo, já to taky znám, platím, jestli nemáš cash. Jako vím, že je to podle mě na mixtapeu, jakože je to použitý i na mixtapeu J1 2. Ale... Ty jo, co to? Nevím, u koho to je. Můžu to ještě znovu. Nebo to ještě jednou, nebo ne? Můžem, tak asi jo. Takže to není to, není to u Karla. Co my budeme mít? Ty jo. Já si myslím, že to vůbec nebudem vědět. Já si myslím... Počkej, já vím! Píčo, ty? Není, je to od Šíra. Je to, jsou to mraky. Jo. Vidím mraky. V Jungle Junglerovi. Yes. Vidím jenom mraky, nebo jak se to ne? Tam je takový to. Co my budeme mít? Já. Bude. jak to jsou v tom ateliéru? Jo, u těch květin. Yes. A tam je něco. No já nedokážu, já si nespomenu na ty slova, ale úplně slyším tu flow. No, jasný, tu flow, tu Šínovu flow. Něco říká, je to... No já nevím, ne, já říkám... No ale píčovi. Je to, no, je to, ale jak se... Vidím mraky, myslím se to, ne? Jo, asi jo, z Jungler album. Hey, půjdu s tebou kam jdeš. Ty si půjdeš tam, kam půjdu já. Hey, něco se bude dít. Pokaždý, co uvidíš nás. Příliš mnoho nog, mezi nima příliš mnoho píč. Kolem příliš mnoho amatérů, příliš mnoho bass. To nevím. Tak to vůbec, no. To jsem asi neslyšel. Takže by to bylo jako nový teďka. Počkat. Já vůbec nevím. To nebude jako, podle mě to nebude ani extra nový, ale jako typl bych Luizu. No. To je nový, no. To je vlastně, to by, no, to bylo by zavisek. Zkus to. Je to možná. Já jsem dobrý, vole. A i to, ale, já jsem to vůbec neposlouchal. No, já taky ne. Já jsem to fakt jako střelil. To jsem střelil. Jakože jsem si říkal, to by mohlo být. Já myslím na ti, jako to myslím nějak tak.
Něco tam bylo. Toto se fakt, milí diváci, přiznávám, že toto jsem fakt nevěděl. Toto jsem si jako typl, že by to mohlo být u té Luizy, ale vůbec jsem to neposlouchal jako. Yes. Hustý. Izo je vario, Izo je mladý sicario. Do roka na ruce patek ne Casio. Ganja. Jako vím, že je to taky na nějaký mixtape, úplně to slyším, že je Warrior. To je to bude. Ale je to starší, je to. Není to jako na tom mixtapeu, že jeden jeden mix. Říká tam no, si. No, možná to, možná říká... teďka to vlastně bylo. Jo, je to tam. Jeden jeden, teďka to vlastně bylo. Ale vím, vím, co to je track. No nebude to až tak starý, říká tam Sicarios, podle mě by nezmínil Sicarios předtím, než by vznikl Narcos. Takže... Tak to znamená. To znamená, že je to po roce 2018, nebo já nevím, kdy je Narcos, takže... To je dedukce. Ale nevím. Je to Fobia Kid. To víš. Figaro. To víš, jo? To vím, jo. Jsi říkal, že to bude oblíbený track. Jako ty jsi tak jako dělal, že ne... Ne, to nedělal, že nevím, já jsem čekal, ať se ty... Jo, tak já bych to tady nevěděl. Marihuana, oči červený jak Mario. Kotě, ty buď moje Galicia, já budu Dario. Sleduj jak flexim. Kolik stál chain a kolik ten druhej a kolik si dal za svůj outfit. Odpovídám jim, že nevím, dávno peníze neřešil. Tak to taky nevím. No toto je taky teď na tom mixtapeu, toto se mi líbí hodně na tom mixtapeu, tam je to takový, to bylo i na tom dokumentu Nobody Ho Listen, já jsem na tom byl v kině a tam to byl jako závěrečný song, toto je fakt dobrý song, jako na tom mixtapeu, že se, jako s tou kytarou je to tam fakt dobře, jako fakt namixovaný, jak to udělal Nobody'ák. Originál, ale... Nevím, není to Robin Zood? Ne, to bylo teďka, ne. Ne, podle mě je to... Mixery, ty byly teďka, ne. Ne, to je... Jakože z Pouzera, nebo ne. Z Rob... Ne, ani z toho Robby Trouble. No, podle mě to je z Deluxu Robby Trouble. To si myslím, že ne. Já si myslím, že jo. Tak jdem dál. A track? Jak on tam říká, mohl jsem si koupit, mohl jsem být jako ty. Mohl jsem mít hypotéku. Ale teď on byl, ne, to už to je ten, kde jsem mají bros. To je s Shinem, a to je na Deluxu. A není tam ještě jeden track, kde je Izo? To už nevím, tak... No, zkus to. Kolik si jich už měl a kolik a DJ slo budu já. Říká mi kodě, já nevím, už dávno to nepočítám. Nevím kolik je, asi čas dělat cash. Jestli jsem byl první, tak Dominik bude next. Nevím kolik je, asi čas dělat cash. Já vím teda, jakože to je. Je to... Počkej. Je to totiž producerský album. Je to samozřejmě na tom, na J1 Again, že jo? Jakože to jo, to vím, to taky vím, ale... Doketino? Ne. Tak co? Je to na Kingpinovi, Není čas. Od Dekyho beat. Píše o nás časopisy, píše o nás blesk. Já chci patek na ruku a na druhou Rolex. Jakub dělá stack. Pull up, na hlavě z tebe kadurek. Pull up, připoutej se, nebuď hlupák. Pull up. Od samej, no. Od samej a na, ještě tam Ego. Ego tam je. Toto jako byl dobrý trečík, to je... Jak říkal Samej, není to že... poslední track, kde byl Izo a Samej? Bož bez tak. Nebo možná Flexim jako God. To je tak, to bylo tak stejně, to bylo tak stejný rok si myslím. Tože nějaký track je poslední. No, tak jasný. A nevím, no, to bude. Ale jak říkal Samej, že to je myslím jeden z posledních tracků, co vydal jako samostatně. Že málo kdy vydal jen tak track. To je pravda, no. Říkal v tom rozhovoru, no. Pull up, pull up, úsev mi září jak duha. Guap, guap, jediný co chce je guap. Kdy to se děje, když přijde, more my jedeme pořádný víkend. Život vypadá jak sen, dneska je ten den. Já mám všechno, co jsem chtěl, ale nikdy nezapomněl. To je taky, jak jsi byl poprvé, no. No, to jsem asi jako určitě, tak typnem, no. Třeba Karlo, nebo takový, jo. Když to bych asi slyšel, myslím, kdyby... To bude někdo, podle mě, nějakým, jako... Trošku by mohl dát feed, že jo. Jako tak jasně, že nevíme všechno, prostě to... To no, nevím. To nevím. Nevím, no počkej, typnu...
Ukážeš si to plus jednou? Dneska je ten den, já mám všechno, co jsem chtěl, ale nikdy nezapomenu. Nevím. Tak třeba Separ. Na to, odkud jsem. Hector. Ty vole, Marko. Ne, Marko. Mm. Tak to už starší, no. Podívej, podívej, jak jsem mladý, veze Mercedesem. Hore, my máme všechno, ale furt nemáme čas. Tohle tady moje backstage a ty neumíš zdravit nebo seš němej main. Jdi vyprávět, jak je Jakub namyšlenej main. Jak jsi byl vyhozenej, protože seš nevychovaný main. Tohle bude trošičku starší. Nebo jsem světovaný, no nevymatlanej main. Není to zase ty, Hector? Ty vole. Ty vole, to je taky. Jakou... Já to znám asi nějakého toho remixu si myslím. Ne, je to na mixtapeu. No. A je to podle mě na... J1-2. No, ale... Nevychovanej mej. Nebo jen vymatlanej mej. Počkat, možná ne. Jako myslím si, že jsem to věděl, ale... Není to Masmetana. Ne, asi. Jako nevím. Nevíme. Jo, jsem to grálu, ty vole. To ten track jsem neměl teda moc. Jako upřímně, já jsem si myslel, že to album znám. Ale toto jsem vůbec neposlouchal. Asi teda. Mně se moc ten jako klip ani track moc nelíbil, no, proto se tam to asi neznám. Vychovanej main, takovýhle s náma nese gay main. Hej, asi jsi svetovanej, nebo jen vymatlanej main. To teďka taky znáš, že asi je jeden, ale já už vím, jako, že to je za... Ale jak se jmenuje? Tyho. Já nevím, jako, nevím. Je to do Ketina, ale nevím, jak se jmenuje ten track. Mm. Sorry jako. Jo, to je z toho alba. Od do Ketina. Jo. Jsem tohle, stejně mi přijde, že tam pořád jsem. Podívej se mi do očí, řekni mi radšem asi jsem. No ale jako, jak se jmenuje? No je to Dimzy, že jo? A... Jo. Ale jak se jmenuje ten track, pravím. No je to Dimzy, Nick. A co tam je? Nechal jsem za sebe mluvit čísla. No ale track nevím, jak se jmenuje. Počkej. Tak čísla. All over. Ty jsi dobrý, je to all over. No. Jako nespomněl bych si, ale jako je to tak, jo, je to all over. Jsem sám, ale teď je rodina, kdekoliv jsem. Dokud nebudem pod zem, dokud nebudeme mrtví, dokud nebudeme dead. Tohle mi smek. To jsme se o tom nebyli už. Když jsme reagovali na ty remixy. Je to smek. Je to smek Project Pat. S Chimery. Jo, to si pamatuju. Který problém si na tohle spomenul. 1-2. Jako vím, že je to na tom, že je 1-2, ale... Já nevím, jako je 1-2. Jsem ze západu Western, se mi utrh řetěz. Ty jo, ano. To taky nevím, teda. Nevíš? To bude něco starší, no... Ale nevím, nikoho bych se typoval. Typuju... Lojzu. Ne, typuju Karla. Ty hey, pičo, to je vole. Hey, my jsme idioti. Toto jsme věděli, vole. Toto je velice můj oblíbený ten pičo. To by se nechtěl chytit. No vůbec, ale teď, jako ty jsi to... Ale se tam nesíš vůbec ten... No. Tam je ten vůbec ten beat totiž. Takže tam jenom rapuje a neslyšíš. Co moc se nekuvel? Mě to vůbec nedocvaklo. Neko, ale přitom jsem to věděl vlastně. Jsem ze západu Western, no. Se mi utrh řetěz.
Neprůstřelný jak Vesta. Hej, jeden z nejoblíbenějších tracků, no, ty jako jeden z největších bangrů pro mě, jako od Nika Iza, no. Tam, to je vlastně Nikův track, jako. No, to Gold Kids od... To byl album, vlastně. Strašně skvělej. Nick Tendo s Dekim. No teď už tam někdo slyšíš ten pík. Ne, ale já jsem to věděl, jako už tehdy na tom mixtapeu jsem věděl, že to je toto. Ale no. Mi to prostě vůbec teď nedošlo, piče, že to je Most Wanted, já jsem dement. Já jsem požehnaný, jsem blessed, neměním dres, jointy jak letadla jet, teď jenom hulem a cvičím. Vím. Já no, jsem požehnaný, jsem tam... blessed. Track, to, který mi přirostl přesně jak já říkám, až, to ten, až na tom. 58G. Yes. 58G. Je to ten? No, Houston to není, ne? Ne. Ty vole, jak jsme ten druhý? Brandy. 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 Já jsem požehnaný, jsem blessed. Cvičím jak rest, pak zase drogy a chlast. Smoky, tráva, papi, stan. Big up můj dodavatel, big up můj plug. Já jsem požehnaný, jsem blessed. Holy moly kokaina, pokaždý co mě uvidíš mám ruce víno, hej, milion plus to je víra, hej, jediný co chci tak to je. Tož to vůbec no. Taky nevím. Zíra, hej, jestli budu mít holku. Dáme. Nedáme ho. Tak bych chtěl, aby byla dealer, hej, letím jako Spiro, a tvá marihuana má chuť jako lína. Dobre mi jde milion plus hore, jde blko, vypadá jak ty kev, duše černá, kocor mi káš, jde kolem zmi. No jako nevím, u koho se tohle objevilo na featu. Tohle je ta Luisa, to je taky od Luisy. Ale nějaký hodně starý asi. To už před tím jejím albem, to už to, ještě před tím, co měla. Myslím, ne? Myslím, že to je. No já si nemyslím, toto bylo, toto si taky mohlo tu z J1 2. No. A to je jako už taky 2018, jako. No tak jo, tak Luisa měla album před tím ještě. Jo, tak asi ta Luisa. No důležité, ale nejsou důležité. Letím bacha, uvaga. Uvaga. Uvaga, no. Od koho? Žabson. Ne, to je někdo jiný právě, no. To si že není Žabson zrovna. Podle mě to je Žabson. Jo. No. Ale je tam ještě někdo, jako není tam jenom Žabson. No to je jeho album, Žabsonovo. Jo? Jo. Tak. Tak ne. Tak to byl jiný Polák. Deans, Paluch, Kebe a Kabe. No, skoro Žabson, no. Já měl za to, že to byl prostě jediný Polák, který ho znám. Nevadí, no ale tak jako věděli jsme aspoň track. Život to byl sen, dělat jenom hudbu každý den, vydělat svý cash na barák, vydělat svý more cash na Benz. Britská spolupráce. LD. Jo, nespomněl bych si. Jmenuje se... Pamatuju ne, si ne, to. Prostě myslím, ne, ale LD. Poslouchal jsem to, ale už si to nepamatuju. Jako už Rich, to... Rich Porter. Jo, Porter. Ano, máš pravdu. Respověl bych. Rich Porter. Bylo to lekce, ale už nemusím dělat, co nechci. Život tě naučí, život a lekce. Je jenom na tobě, jestli to přijmeš. První milion dan, pak pět další dan. Steak solk, jedna kobra vedle druhý na stole, pak steak tolk. Hulím čistý brko, to je steak joint. Viděl jsem tě jít na fízli, to je steak. Už to taky vůbec. To taky vůbec. Slyším úplně poprvé. Separ. Aha, no. OG. To je OG? Je to OG? Ty jo, no. Už bych si vůbec nespomněl. Sadí pohyby steak, moves, bako. A já mám boty z hada steak, choose. Já jedu Rick a Morty steak, jazz. Kam přijdem, tam hoří ganja, hoří strom. Hulela, hulela bong. Hulela, hulela bong. Lambo heliport. No, tak se asi jmenuje heliport, nebo já ne. Kurva. Ty vole, to já taky, no, myslím, že jsem poprvé. No, jako mě přišlo, není to na... Já jsem měl do teďka dojem Lambo heliport, není to na albume Dobrá duše, srdce. To je zlata?
No jako není, no, takže to by tam asi nebylo, že, ale někdy bych, no, jako jo, ale já nevím, jestli to není zapsáno, ale to asi. Možná jo. Je to, no. To jo, a i Karlo to ne. Hustý. Černý Benz, zakrčuju za dick, za rok 2005, zakrčuju za dick, za rok 2006. Vítej u mě doma, vítej u mě doma, Mikasa, Sukasa, chovej se jak doma, vítej u mě. Tesla TKX? Ne. Ne, ne, za mnou. Karlo. Je to možný jako. Je to možný. Podle mě to bude s někým jakože takovým. Koki. A no. Ty je taky už hodně starší. Vítej u mě doma. Mikasa, Sukasa, chovej se jak doma. Jestli chceš jako já máš pás. Vem si mý srdce ho zakopej a nebo spál. S tebou to nejde, bez tebe chcípám. Boba potřebujem prostor, ale boba nechcem. Slyším poprvé. Tohle je novější, tohle je z minulého roku. A já přesně vím, ale nevím, jak se jmenuje ten track teda, no. S kým? No typni, tak si typni. Takže je to nějaký zamilovanější. Nebo tady trošičku. No, to řekl, je to takový, je to pomalejší. No, ne, jako, tak aj to je. Není to nálož, no. Že to není co? To už není to nálož, jakože, do klubu. Je to holka? Je Čech? Je to Čech. Ukáž ještě jednou. Spál, s tebou to nejde, bez tebe chcípám. Boba potřebujem prostor, ale boba nechcem být. Je to takový jako obvyklejší, jo? Jako spolupráce, že? Ne. Neobvyklá, jo? Že by to už jako už viděl, není to jejich první track spolu, ale... Není to ani Čech. Není si druhý. Není tak. Je možná druhá. Možná to byl druhý track. Je ten rapér z Prahy. Kdo? Ten rapér. Asi jo, jo, asi jo. Někdo z Central Gangu to není, to bys řekl z Ústí. Ne, to bych řekl z Ústí, no. Nevím. Tak myslím, že Verčety, že by tam... To by tak se dělal, jo? No, jako něco takového jsem si... To tak... Ale není to Verčety. Nevím. Pak mi to jako nic... Nevím. Hector? No, to je ten... Ten ještě neviděl. Ten neviděl. Neobvyklý, ale že jo, to je jejich spolupráce no. Obvyklá. Nevím, no, řekni. Je to blblblako. Aha. No, to album bych si měl už poslechnout. Long time, no see. Když se zas uvidíme, občas mi přijde, že soutěžíme o to, kdo toho druhýho dojebe ví. Nechci ven, kotě, nechci ven, stejně tam furt jsem, pořád každý. Co taky, slyším poprvé. Týden, každý. Kamil Hoffman na konspiraci flat. Aha. Jako Izomandias a Barber, to jsem ani doteď nevěděl. No to je nový album, ne? Od toho Hoffmana, ne? A ten měl s Konexem? To nevím. Toto podle mě bude dlhá noc, ne, není to takový, to jak kdybych to slyšel, toho Hoffmana. Dlhá noc, mě nejde spát. Ne. No, a to je něco jiného. To je něco jiného. Ale to je s Nikem a Astralem, my s tomu myslí dlouhou noc. Jo, asi jo. Den, volaj mě tam, volá mě to, volí mě to, každý ráno nevadí to, přebíjem to, každý večer. Děláme cash, děláme business. Rodina na prvním místě, ty zmizni. Čuza je dobrá, čuza je crispy. Toto si podle mě jsem jako slyšel už, ještě jednou. Děláme business, rodina na prvním místě, ty zmizni. Čuza je dobrá, čuza je crispy. Kanča, co ne... Ten beat mi úplně jako... Jak kdybych to, ten track už slyšel, ale nevím. To není asi nějaký Separ nebo Karlo. Vždycky říkám, to nějaký Karlo, ale to ani jenom nebyl Karlo. Jako nevím. Toto by možná mohl být, ale Karlo. No, konečně. Vypili jsme to na čtvrtý pokus už, Karla. Business. Listy, pořád mám hlad, pořád mám žízeň, nemůžu vypnout, nemůžu přestat, nikdy se nezaprodat a nikdy mi nevoláme fízle. Věř mi, že nemůžeš věřit někomu, jako je tvoje stará, horší, jak by balá dala všechny z nás.
všechny, že to nás dala. Věř mi, to že nevím. Jsi poslední, kdo jí to žere. Pičo, já nevím. To je v kuči, ale měli jsme. Netuším, no. Dala všechny z vás, jsi poslední. Čistý. Čistý, aha. Tak to vůbec jako no. Poslední, kdo jí to žere, hele. To byl bys tak z toho období, jak měla i toho čistýho vlastně na tom, na Zbojem Roxánu, myslím, ne? Je to určitě no. Možný. Jo, je, protože, nebo určitě to bude nějaký takový období, stopro. Když jsi byl dobrej, teď je z tebe demen, že šuká jinde, no neke. To černý, jak Rockyho testy. Řekni mi, v kolik chodí zpátky. Ještě zpátky. Černý, jak Rockyho testy. Řekni mi, v kolik chodí zpátky man. Moje sny jsou velký, spolu se... On tam řekne no, něco Rockyho testy, jako a pak řekne Sandman. Sandman je track teďka na Deluxe alba A$AP Rockyho, toho starého alba, toho mixtapeu no. Teda. Leave Love, A$AP. Uh-huh. A nebo něco. No vůbec nevím, jako zase. Jako nevěděl jsem, že někdy takhle referoval no. Na Rockyho až takhle. Uh-huh. Jakože, nebo na testing, to znamená po roku 2018. Nevím, jako nevím. Tedy. To kdo je? Nevím. Velice zajímavé, no. Konec. Tak jako nakonec jsme toho zastali, já ho věděli jsme tak půlku, přes půlku asi jo, ne dohromady. Přes půlku asi jo, no. Asi ten, jo. Konec, ten konec byl horší. Ten konec byl, závěr byl horší, jako vyhořeli jsme na dost věcech. Starší, no. To jako ten Teddy byl jediný interpret, který jsem doteď neznal. No, jasně, no. Se musím podívat. Vlastně Most Wanted. Co? No jsme trošku taky vyhořený. Na Most Wanted. Jo, no tak no, jo, největší teda flop byla určitě Most Wanted. To, jako, to byl track, který jsme měli fakt vědět. Jako, protože ten track fakt máme rádi. A jako vůbec mě to netrklo. Prostě mohlo tě to trknout. To byl nápor. Mohlo tě to trknout, no. Nevadí. Stane se. Doufám, že se vám video líbilo. Dejte like a subscribe. A mějte se rádi. Čus.